Sokolovští radní na svém posledním zasedání projednali a zastupitelstvu doporučili ke schválení definitivní podobu městského rozpočtu na letošní rok, která již zohledňuje výsledky hospodaření za rok 2002. Předpokládané příjmy dosahují výše 473 milionů korun, výdaje pak 516. Rozpočet má tedy zhruba 43 milionové záporné saldo. Které řešíme zaprvé rozdělením přebytku hospodaření za loňský rok a přijetím úvěru na opravu věžového domu na sídlišti Michal, se kterým jsme již dopředu počítali. Výslednou podobu letošního rozpočtu výrazně ovlivnila nedávná reforma veřejné správy, v důsledku které musí nyní Sokolov jako obec s rozšířenou působností zajišťovat řadu kompetencí zrušeného okresu. Od státu přitom dostane pouze příspěvek na mzdy a odvody pojistného pro 115 delimitovaných pracovníků v celkové výši 38 milionů korun. Trpíme tím, že jsme pověřenou obcí třetího typu, takže v letošním roce s tou transformací okresního úřadu na městský úřad musíme počítat se zvýšením nákladů. Celkové daňové příjmy jsou sice lepší za loňský rok, než jsme očekávali, ale samozřejmě neumožní to rozdělovat tolik peněz jako během posledního roku volebního období loňského roku. Zatímco loni bylo na investiční akce v rozpočtu ještě vyhrazeno 138 milionů, letos je to kvůli neustále rostoucím mandatorním výdajům již pouze 72. Tak samozřejmě znamená to omezení zahajování nových akcí. V letošním roce v podstatě budeme pokračovat v těch akcích, které jsou již rozdělány, převážně teda příprava pozemků pro výstavbu rodinných domků na Husické a Vítězné. Na závěr dodejme, že v porovnání s loňským rokem jsou letošní předpokládané příjmy vyšší o 27 milionů, zatímco výdaje pouze o 15.